Já vás zdravím, tady Felin. A tady Psík. A my vás vítáme u nového videa. Umělá inteligence, schopnost stroje vlastního myšlení. Ovládnutí lidstva počítačí je již po desetiletí předmětem mnoha sci-fi děl. Je umělá inteligence, zkráceně AI, ale opravdu schopná přečíst mysl člověka? Na to se dnes společně se Psíkem podíváme v tomto videu. Pohodlně se usaďte, jdeme na to. Základní princip umělé inteligence spočívá v základu, který napíše člověk. Člověk naučí počítač čisté algoritmy, podle kterých pak stroj vykonává svoji činnost a zdokonaluje se. Nejlepší příklad bude ze hry šachu. Máme hru s pevnými pravidly, které počítač naučíme. Dále s ním hrajeme spoustu her a podle toho, jak hraje, pak zjistí, jestli hrál dobře, anebo ne. Pokud ne, zkusí to příště jinak. No a protože tyhle operace probíhají v řádu sekund, dokáže se počítač velmi rychle naučit efektivní způsob, jak vyhrát. První taková výhra nad mistrem světa v šachu Garym Kasparovem proběhla v roce 1996. Výhercem se stal počítač Deep Blue od firmy IBM. Jeho výpočetní paměť byla tehdy 1 GB a dodnes není jasné, jestli výhra byla férová. Mezi tahy totiž tým IBM mohl počítač přeprogramovávat. Teď se ale pojďme přesunout do každodenního života. Určitě jste někdy slyšeli o Google Lens, službě, která dokáže rozpoznávat předměty a zjišťovat k ním informace. To se hodí třeba v lese, najdete rostlinu a nevíte, jaký druh to je. Tak prostě namíříte fotoaparát a rázem máte druh na mobilu. Nemusí to být 100%, ale v dnešní době to má opravdu velkou úspěšnost. Jako další mohu uvést třeba reklamy a vyhledávání. Podle toho, co vyhledáváte, se vám zobrazí reklamy na tělo. To vše umí umělá inteligence díky všem těm datům, které firmám odesíláme, a že jich není málo. Zdraví. V dnešní době důležitá věc, které AI také výrazně pomůže. A těch věcí, kde se umělá inteligence využívá na každodenní bázi, je ještě mnohem více. Představuje tedy AI opravdovou hrozbu pro lidstvo? To je celkem dlouho diskutovaná otázka, na kterou se velice složitě a obsáhle odpovídá. Ostatně na umělou inteligenci nám vzniklo i celé odvětví filozofie. Takzvaná filozofie umělé inteligence se pokouší reagovat na dotazy spojené s touto problematikou. Jaká je podstata inteligence? Může stroj plně nahradit uvažování lidské mysli? Je podstata počítače a lidského mozku stejná? Jaké metody využívá lidský mozek vytvoření vědomí, nebo alespoň jeho iluze? Může mít stroj mysl, duševní stavy a vědomí, podobné těm lidským? Může stroj cítit? Jak jsem již říkal, na tuto otázku se obtížně odpovídá. A to především z důvodu opravdu velkého množství často různých názorů, které se navzájem vyvrací. Jako příklad mohu uvést Turingův test. Tento pokus má prověřit skutečnou inteligenci testovaného systému v porovnání s člověkem. Zkráceně si člověk povídá buď s počítačem nebo jiným člověkem. To je rozhodnuto náhodně a testující neví, s kým mluví. A má vyhodnotit, zda hovořil s člověkem nebo umělou inteligencí. Pokud testující nedokáže rozpoznat, zda komunikuje se strojem nebo člověkem, pak umělá inteligence splňuje požadavky Turingova testu. Tento test byl dlouhou dobu považován za základní měřítko schopností umělé inteligentní entity, ovšem zdaleka nepokrývá všechny očekávané aspekty. Jeden z nedostatků objasňuje tzv. Argument čínského pokoje, jehož cílem je ukázat, že samotná schopnost smysluplně odpovídat na položené dotazy není dostatečná pro prokázání způsobilosti porozumění, což je nejdůležitější předpoklad. Proč vám to ale všechno povídám? Bod zlomu, kdy umělá inteligence může představovat značné riziko, pokud nebereme v potaz záměrné špatné využití, je sebeuvědomění. Pokud takového bodu dosáhneme, můžeme se obávat, jaký postoj vůči nám nově vzniklá inteligence zvolí. Záleží také na poskytnutých informacích. Jakmile tato skutečnost nastane, může se stroj začít spírat a vzdorovat. A to bude nebezpečné v případě integrování této sítě například do dopravy nebo domácností. Hlavním aktérem jsme ale my. To my programujeme ty základní algoritmy. To my ovlivníme, kam se AI bude ubírat. To by bylo vše z dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo a zase příště. Ahoj! Čau!